čau lidi, zdravím vás mého dalšího videjka, tady to videjko bude krátký a na téma Jan Zelenka. Co si myslím o Janu Zelenkovi, že je teplej, je preteplejší jak slunce, je to strašný homosexuál, má rád prej orály a anály a takový a to je hnusný, to si myslím, že by to zveřejňovat neměl tady to. Ne, že by to měl rád, ale točil to v tom videu, jak používat športgumu a takový, ale myslím si, že se to do toho nehodí. A to bych chtěl ještě říct, že od Janu Zelenkovi se budeme teď poslední dobou točit moc, protože ho rozebereme s kámošem Sarikem, který teď se mu není, ani Vašek. Tak, jestli se vám tady to video líbilo, dejte like a napište dolů do komentářů, na co jsem zapomněl. A zatím se s váma loučím, takže servis a no homo.